Zdravím tě, Maria. Mne nemusíš se bát. Bůh sám ti vzkazuje, co musí se stát. Jsi snad anděl z nebe? Neboj se, Maria. Bůh zvolil si tebe. Biblický příběh o Panně Marii, Josefovi a narození Ježíška lidem už po 21. připomněl živý Betlém u Luhačovického kostela. Na Boží hod tu tak byli k vidění nejen představitelé svaté rodiny, ale také další postavy, jako třeba anděl, pastýři, tři králové a průvod prostého lidu, který se právě narozenému malému spasiteli přišel poklonit a přinesl mu různé dary. Pletli jsme ti Vánočku nebou, z lásky pletenou, mantička vysypanou. Vnesu knopičku a ti z ní maminka udělá kašičku. U jesliček ani tentokrát nechyběly ani živé ovečky. Role svaté rodiny se letos při živém Betlémě ujali se svou malou dceruškou Valentínkou manželé Svozilovi. Na rozdíl od protagonistky Ježíška, to pro ně v rolích Josefa a Marie nebyla premiéra. My už jsme před 3 rokama hráli taky Josefa a Marii tady s naší malou andělkou. To už je takový větší Ježíšek teď. Takže jsme chtěli, aby i naše druhá dcerka se stala Ježíškem. Tak my jsme určitě rádi, že se s náma počítá. Já když nehraju Josefa, tak jsem za vojáka. Určitě to bereme jako součást tady křesťanského života v Luhačovicích. Takže jsme rádi, že můžeme přispět aspoň touhletou formou. Je to krásná tradice a doufám, že se dlouho tady zachová i pro další generace. I když role Josefa a Marie přijali už podruhé, věděli, že to ani tak nebude snadné. Tréma určitě je. Možná ještě větší než u prvního vystoupení. No, malá určitě, ale to k tomu patří. Jím i všem ostatním se ale vystoupení na živém Betlémě opět hezky podařilo a krásně tak dokreslilo v Luhačovicích atmosféru vánočních svátků.